Tato, já vás vítám u dnešního dílu opět s Robertem, supertrenérem. Ahoj, zdravím. Dnes jsme si pro vás připravili téma nejlepší cviky na partie. Roztrh se s tím pytel, když si zadáte na YouTube, ono stačí prsa, ramena, tak hned. Mám každý youtuber, mám pro vás nejlepší cvik na prsa, po kterým porostete. Mám pro vás nejlepší cvik na nohy, ten nadělejte a budete největší. A mě by zajímal tvůj názor, opravdu existuje jenom ten jeden nejlepší cvik. Není to o tom přece, o čem se bavíme celou dobu vlastně, o tom rozplánování a tak dále. O čem to vlastně je? No, jasný, stačí dělat bench a budu mít největší hudu? Když jsi zrovna zmínil ten bench, tak ten rozhodně není vhodný pro všechny a nemůžeme říct, že bench je nejlepší cvik na prsa. Protože spousta lidí za prvý ho nezvládne správně technicky, takže pro ně je rozhodně lepší volba tlaky s jednoručkama. A celkově fakt neexistuje na žádnou partii nejlepší cvik, po kterým by ta daná svalová partie rostla nejlépe. Vždycky je to o tom celkovém přístupu k tomu tréninku, v tom rozplánování v tom tréninku, o tom progresivním přetížení a pak samozřejmě v neposlední řadě o té disciplíně v té stravě, což je základ. Ale samozřejmě nějaký mantinely to má, určitě jaký, spíš bych to nazval, jaký jsou vhodný cviky na tu partii, než nejlepší, protože pro tebe může být nejlepší cvik na nohy dřep a pro mě třeba vůbec ne, protože ty pákové poměry prostě pro mě nejsou vhodný tak, abych ten dřep dobře zacílil na ten kvadriceps a může mi z toho rost víc prdel a tak dále. Takže pro mě třeba bude lepší volba hack and dřep a pro tebe třeba volnej dřep. Takže proto vždycky je dobrý ten individuální přístup. Navíc každý má nějakou historii třeba zranění nebo má bolesti něčeho, jako třeba bolí kolena, někoho bolí lokty, někoho ramena a tak dále. A po toho se odvíjí pak i to plánování toho tréninku a celkově sestavování toho svého tréninku na míru. Takže nelze říct, má to nějaký obecní pravidla, ano. Měli bychom zařazovat komplexní cviky, na kterých se nejlíp progresivně zlepšujeme, zaostávají ti vršky prsou, tak samozřejmě budu začínat prostě hlavou nahoru cvikama a tak dále. Samozřejmě to určitý vodítko tady máme, ale pak je samozřejmě třeba přistupovat k každému individuálně, co on právě potřebuje zlepšit a co je pro něj vhodný za ten cvik zvolit, protože ten komplexní cvik není jeden, ale na každou partii je škála, z čeho vybírat. Takže rozhodně není dogma, žádný cvik není dogma, že by musel být v tréninku, protože je na tu partii nejlepší pro ten růst. Mm-hmm. Ono se třeba teď hodně řeší i to, že spousta, ale závodníků, já vím, že to je jako trošku jiný, ale říkají, že jim začaly růst ramena, až když vynechali třeba tlak. Mm-hmm. Ale zase musíme brát asi v potaz to, že cvičí už třeba přes 15 let a tak dále, ale spousta lidí teď, já nevím, asi Antoine Valiant a teď si nespomenu, ale prostě přestali jet tlaky na ramena, ale přitom, když si my dáme cviky na ramena, tak základní cvik je přece tlak, tak bych tam asi viděl základní, nebo jako první bych se soustředil na tlak. To si jako myslíš ty, dá se to třeba otočit, protože ten základní cvik nemusí být vždycky první, ano, přece, že jo? Rozhodně, vždycky samozřejmě ty boční delty dělají tu šířku těch ramen, samozřejmě jako neznám člověka, který by dělal série ze 150 kilama v tlakách na ramena, neměl velký ramena. Zase, jo, takže v sérii, nemyslím 1-3 opakování, ale 10-15 opakování, tak bude mít velký ramena. Ale rozhodně to není dogma, že to musí na začátku tréninku, teda nebo na začátku tréninku těch ramen, ale právě naopak mnohým zaostávají třeba střední delty, tak je mnohem výhodnější dát na začátek třeba právě nějaký ty upažovací cviky, ať už s jednoručkama, s kladkou. Já když jsem se soustředil na zlepšení ramen, tak jsem právě zařadil víc variant upažování, zařadil jsem ty kladky, které mají tu výhodu v tom, že prostě, protože jednoručka má krátký rozsah pohybu, ale díky tomu cable, to znamená díky té kladce, prostě máš delší, tak přesně tak, máš delší rozsah pohybu, je to mnohem víc vztahu, takže třeba mít vždycky v tom zásobníku víc variant toho cviku a rotovat to. A právě jsem upřednostnil taky upažování před tlakama, vždycky jsem byl taky to dogma, tlaky. No prostě já právě, když si kouknu na nějaký tréninkový plánky, co třeba koukám, všude to je to samý základní cvik a pak až tyhle. A postupně ono se to dokonce dělá. Všude je to jak přes kopírák, tlak, delty a pak zadní ramena. To je takový základní vodítko a když se to hodně tvrdilo, ale pak je třeba samozřejmě u toho začátečníka to tak být může.
Jo, jasně. Jo, ale pak, když právě jste pokročili cvičení a neuvidíte ty nedostatky, tak je třeba tomu přizpůsobit a pak jakoby přemluvit tu hlavu, dát ten tlak na konec tréninku, je něco to, protože já to vím sám, když třeba klukům dám mrtvej tah na konec tréninku zad třeba, tak oni, proč ho mám na konci tréninku, já ho chci na začátku tréninku, já ho vždycky cvičil na začátku, dokud mám sílu. Jenže já právě nechci, aby se unavili tím mrtvým tahem, protože mrtvej tah není zrovna zase úplně nejlepší stavitel šířky zad třeba, nebo celkově zad, a chci, aby upřednostili nejdřív úplně jiný cviky na záda a pak to dodělali teprve tou mrtvolou. Takže a oni jsou z toho úplně hotoví, protože všude dogma, mrtvola musí být jako první, dokud máš sílu, dřeb musí být první, dokud máš sílu. Takže rozhodně to tak nemusí být a právě je dobrý si s tím hrát a naopak třeba mrtvola na konci tréninku kolikrát může být skvělá věc v tom, že vlastně už víte, že to je poslední cvik a doštělíte, že to dožijíte. Pamatuješ si, jak jsem já dělal nějaký ten tréninkový plán a dal jsem tam pec deck první a postupně vlastně jsem se dostal k benchi jako poslednímu a lidi tam psali, a teď už nic nezvednu. To je ta logika. Ano, to je ta logika, vůbec to není o té síle, je to o toho stimulu, toho svalu. Samozřejmě. Přece nedám bench na poslední, protože na to nic nezvednu, ale protože řeší to ego. Že bude v posilovně místo 100 kg na bench, bude zvedat na 1,80 na konci tréninku. Ale o tom to není. Když ti spadne i těch 60, pak na to řekneš OK, tak jsem asi vyčerpal. To je další technika známá před vyčerpání svalu. To znamená, my můžeme před vyčerpat před stehnama, třeba před dřepama, to samý před benchí a pak mnohem zase líp nebo unavit ty okolní svaly, aby bral ten hlavní sval, který chceme. Těch metod je spousty a právě, že vůbec není dogma mít na začátku tyhle ty silové cviky. Samozřejmě, když pojedeme trénink založený na progresivním přetížení a budu vybírat jenom, že mám jeden cvik v tréninku na prsa, tak je to jednoduchý. A musím sakra vybírat pečlivě, anebo dva cviky. Ale vždycky se mi právě taky osvědčilo třeba na prsa rozehřát je pec deckem a pak až jít na ten hlavní cvik. To je super, protože ty aktivuješ ten prsní sval a tak dále. Nedáš si tam tolik. Přesně, jenom to prostě prokryješ to samý třeba předkopy, před dřepama a tak dále. Jsou to známé věci, které tak jsou, ale bohužel ty lidi, kteří to nechápou, nebo prostě mají to v hlavě zafixovaný, prostě tu jednu cestu a pak najednou vidí ten plán jinak, tak si připadají, že najednou budou dělat něco špatně. Ale opak je pravdou, vždycky každá ta změna prostě je užitečná a může udělat hodně v tom tréninku. Ono ne, každý trénink musí padnout nějaký PR, nějaký rekord. Přesně, o tom to vůbec není ta kulturistika. Ty lidi se furt pletou tu kulturistiku s egem a se silovým trojbojem. Pokud chceš dělat maximálky na dřep, bench a mrtvolu, tak dělat jiný sport, to není kulturistika. Kulturistika je o tom stimulovat ten sval, správně ho stimulovat, zlepšovat se progresivně, ale v tom opakování hypertrofickým, to znamená, řekněme třeba 8 až 20 klidně, tak o tom to je správné zapojení svalu a vychytat si to a prostě stimulovat ten sval k tomu růstu a pak bude adekvátní výživu a regenerace, aby rost. To je celý, ale nepotřebujete dělat tady maximálky a zkoušet maximálky, je to akorát o zranění a je to naprosto zbytečný. Ono, zrovna nedávno jsem někde četl, že Miloš Sarčev tvrdil, on má fakt ty brutální série, tam prostě do vyčerpání a takhle. Série. A někdo mu pak oponoval, nebo on se někoho zeptal, no a co ty, proč ty jsi taky dobrý, tak jak to dáváš? A on řekl, na celý záda třeba jsem měl 8 sérií. Oni počkej a bavili se. A to je o tom, že to možná i řešíš ty hodně, že on ty zahřívací vůbec nepočítal. A než se k té jedné, a on, on tak počítal dělal, jenom tu pracovní. Jednu pracovní nebo dvě. Takže mu to vyšlo na 4 cviky, 2 pracovní, ale on jich udělal předtím, on si tam nakládal na kotouče postupně a pak. A oni vlastně jo a jo, takže je to skoro na ten stejný způsob. A proto se to lidem může zdát trošku jako matečný, že může to prostě zmást, že ten jede tolik a ten jenom 8. Sakra, jak to, že jsou oba dva velký. To je zajímavý ten přístup k tomu. Je to prostě kulturistika tohle. To je právě i ten přístup Miloševo třeba je trošku rozdílný než od jiných dneska tý nastupující generace, která právě sází na ten malý objem práce a to progresivní přetížení a Miloš sází na ten velký objem práce právě co týče těch gigantických sérií. A když si všimnete, tak vyjedete bez přestávky třeba 5-6 cviků, tak tam jde absolutně síla stranou. Ty nemáš jo, šanci pravda, cokoliv tam zvednout, vlastně jakoby tam. O čem jsme se bavili, oni zvedají, tam nemáš šanci, jo, takže tam, tak přesně, takže tam to není vůbec o síle, ale o tom zničení toho svalu objemem práce, takže je to zase úplně jiný přístup, ale jedno to důležitý zůstává u všech stylů toho tréninku a to je ten trénink tvrdě.
a do selhání. To znamená, spousta lidí dělá tu chybu, že prostě skončí série ve cviku a ještě by mohlo udělat třeba 50 opakování. Jo, prostě to je, takhle ten sval nikdy neporoste a nedonutíš ho k tomu růstu. Ten sval prostě musí být vždycky, když už ne do úplného selhání, tak blízko tomu selhání, tak aby si donutil ten sval růst, jinak ho nedonutíš ničím, není důvod pro ten sval se zlepšovat a zvětšovat, když mu nedáš ten impuls k tomu růstu. To je fakt asi největší chyba ve fitkách, co vidím. Nesoustředěnost se jakoby na ten cvik, to je jedna věc, a druhá věc je nejít k tomu selhání bodu. Trošku to zabolí a já tu činku pustím, ale tam to právě začíná ta hypertrofie, když to právě začne trošku bolet. To mají výhodu ty, co cvičí se sparingem, protože ještě posune za to. Třeba, taky to je dobrá věc, samozřejmě, protože při zachování té techniky. Sám, ale on tě ještě... Ještě vynucený opakování, další věc, která tam může být, samozřejmě. A kdyby někdo k tobě přišel a řekl, jaký cvik je nejlepší na prsa? Jaký cvik je nejlepší? Tak mu neodpovím. Neodpovím mu. Prostě řekl bych mu vol cviky, který dobře zapojíš. Víš, že prostě je dobře zapojíš. Cvičíš prsa, bench, necítíš prsa, tak ho necvič. Cvič něco jiného, vyber si tyhle ty cviky a tam přidávej postupně váhu na čince a v tomhle se zlepšuj. Samozřejmě bych chtěl, aby třeba na prsa konkrétně tam měl nějaký tlakový cvik i rozpažovací cvik, kde chtěl by, aby to byly jenom tlakový cviky. To je třeba bych chtěl já, ale rozhodně když zase by ty rozpažování neuměl, tak ale máme třeba pack deck, kde to můžeš pohodě a vedej ty ten stroj, takže to je v pohodě, ale takže spíš takhle bych se mu snažil to vysvětlit, než abych mu řekl, musíš tam mít bench a jeď bench. Že určitě to znáš, k tobě přijde někdo, kdo začal cvičit a ty máš velký ruce. Jaký cvik je nejlepší? Jaký cvik tobě funguje, aby já. To opravdu takhle, je to jakoby logická úvaha od těch lidí, chápu to, že kdo má velký stehna, kdo má velký ruce, tak musí mít určitě to gro na tu danou partii a ty nejlepší cviky určitě dělá. Ale je to o tom, že třeba mě ruce vždycky rostly sami a naopak jsem je nikdy neměl rád a odcvičil jsem třeba jenom jeden cvik, ale prostě vždycky hned po první sérii mám tak napumpovaný, že se ani nepoškrábu na hlavě, protože prostě ten sval je tak dobře asi upnutý, no prostě ten pohyb mám zrovna u toho tak dobrý, že ho vždycky zapojím skvěle. A to je to hlavní, proč ten sval roste. A naopak jsem měl třeba vždycky začátku mi zaostávaly prsa, protože jsem měl vždycky problém dobře zapojit ty prsa, protože mi to přebídali ramena a triceps. A bylo z toho důvodu, že právě tenkrát před těma 15 lety furt bylo dogma bench, právě to je ono. A kdybych tenkrát dělal to, co jsem pak začal dělat, tak se dneska mohl být úplně někde jinde. Proto závidím. Jako já se de facto divím, že ty lidi dělají pořád ty chyby, protože já závidím této době, kdy máte těch informací miliardy. Tolik. To je až na škodu kolikrát, protože zase točí nějaký blb, takže když si vyberete blba, tak budete cvičit jako blb. Ale na druhou stranu těch informací, pokud jste trošku máte Filipa, trošku IQ, tak si z těch informací dokážete vybrat jenom to nejlepší a opravdu budete dělat strašný pokroky. To tenkrát vůbec nebylo. Tenkrát byl maslem fitness, 20 sérií na party, prostě vysoký objem práce, nic nevysvětlenýho, všichni kopírovali Arnolda, jeho tréninky a tak dále, prostě nic jiného v tom nebylo. A ty předávali si akorát ty závodníci, ty zkušenosti mezi sebou. Ale dneska odevřeš internet, odevřeš YouTube, odevřeš cokoliv, Instagram a hrlí se na tebe tolik informací, že pokud jsi chytrý člověk a máš trošku IQ, tak prostě se dokážeš zlepšovat úplně maximálně a vyvaruješ se tím začátečnickým chybám, který jsme třeba dělali my všichni. Jako ono, zase bez těch chyb, by ses prostě nepoučil. Jo, jasný, každá chyba je dobrá. Na tím přemýšlím, jako co se dal tenkrát změnit, ale ono vždycky... Určitě. Vždycky zase, něco, co si najde. Zase já jsem taky za to rád, protože dneska po těch 25 letech tréninku můžu říct, právě to, co jako by bylo špatně a co je dobře. Když to kdyby začínal hodně od začátku dobře, tak budu mít jenom tu jednu cestu a nebudu moc poradit ty další cesty. To samé vy vidíte třeba borce, který vypadá skvěle a má skvěle disponované geneticky. Geneticky perfektně disponovaný borec může cvičit jakkoliv. Opravdu jakkoliv. Já už jsem viděl tolik lidí, kteří cvičili špatně, ale měli genetiku a vypadali skvěle. Ale pro vás všechny, co tu genetiku nemají tak skvělou, tak prostě musí vymáčknout maximum z toho tréninku i maximum z té stravy. Protože těch genetických talentů je na planetě 2-3% a to jsou potom mistři Olympia.
Jako nejlépe ti poradí ten, co má největší, vlastně ten který dva, nemá dáno. Genetický odpad, který nemá dáno. Vybudoval nějakou postavu. Takže takovej zbytek, to jsem já. Já jsem zbytek, na mě už nezbyly geny. Tak ale pozor, zase spousta lidí, a tím nemyslím tebe, ale spousta lidí zase říká, že má špatnou genetiku, ale nedává maximum do toho tréninku a nedává maximum do té stravy. Pak když najednou se tomu začnou věnovat, tak najednou vidí ten pokrok za rok úplně brutální. Takže třeba nejdřív jakoby zkusit fakt dělat všechno na maximum a pak to můžete svádět na genetiku zase na druhou stranu. Ale ta genetika je důležitá. Ale dá se to přesně. Jako, když se bavíme tady k dalšímu obecenstvu, co jsou normální lidi, kteří chtějí vypadat dobře a mít atletickou postavu, to dokáže i genetický odpad. I genetický odpad, že to tak řeknu ošklivě. Takže i ty, co nejsou geneticky nadaný, dokážou udělat krásnou sportovní atletickou postavu. Nebudete mistr Olympia, nebudete mistr Universe. A myslím si, že ani to jako spousta lidí ani nechce. Ani nechce, přesně tak. Ale vypadat skvěle na ale vypadat skvěle pro sebe a cítit se dobře a vypadat hlavně jako chlap. A být zdravý. Jako chlap. Že chlap by měl vypadat vždycky jako chlap a chlapa nedělá pupek, že si nevidí na ptáka a že smrdí, ale chlapa dělá to, že vypadá jako chlap. To znamená, že má trošičku aspoň nějaké osvalení a dokáže se jakoby silově postarat o tu rodinu a ochránit jí. Takže takhle by měl z mého pohledu vypadat trošku chlap, trošku sportovně. Protože já jsem vždycky, jsem to říkal několikrát, jsem nadšený, když přijde mladý kluk, který mu je třeba 18, vidím a stačí mi vidím široký ramena. Úzký pas, nižší procento tuku, atletická postava a jsem šťastný za to. Protože dneska toho moc nevidíme a vidíme spíš tu obezitu, která je fakt podle mě mnohem vyšší, než se říká, tak to je prostě tristní a to mě sere. Ale fakt jako vidím tady spoustu mladých kluků, který vypadají aspoň atleticky dobře, snaží se cvičit a to je hrozně fajn, prostě i tímhle tím směrem. A hlavně myslet na to, jak vypadám celkově a ne, že jsem jenom nějaká spuchlina, která přežívá. A já bych to jenom zakončil. Nehledejte nejlepší cvik, ale hledejte nejlepší přístup k tomu. Přesně tak. Protože když vy, to je jako kdybyste z celku vytáhli jenom jeden takovýhle kousek a vlastně nezapadá to do té celé skládačky. My už jsme to vlastně říkali, musíte si ten trénink ušít jak sako na míru. Takže ono to chvíli trvá. Já doteďka nevím, jaký mám ty míry a myslím si, že ještě dlouho vědět nebudu, ale je to o tom zkoušet a věřím, že to vydržíte a že uděláme spolu formu na léto. Teď ještě, no se mnou ne vlastně, s Robertem. Samozřejmě, kdybyste chtěli tu formu, kdybyste chtěli poradit, prodiskutovat to celkově, ten svůj přístup, že třeba děláte tohle a jak to změnit, aby to bylo lepší, tak samozřejmě supertrener.cz, kde tam objednávat nebo mailujte, pište do direktu na Instagramu a vždycky vymyslíme nějaký plán, který bude mít hlavu a patu. Tak jo, mějte se a v příštím díle. Ahoj. Ahoj, mějte se fajn.